reálně ředitel firmy Sport. Půjčo. Je. Půjčo. Nebo co? Takže my bychom vám rádi představili naší firmu Sport, která se bude specializovat na výrobu ponožek, kdy vlastně chceme na trh přivést sice revoluční produkt, ale který nebude až tak revoluční, aby se ho lidé báli koupit, aby nevěděli, do čeho jdou, protože ponožky je přece jenom každodenní věc, kterou si na sebe bereme. Já ne. Já jsem bosý. Ty ne. Naše ponožky přináší unikátní technologii membrány, která je vložená mezi dvě bavlněné vrstvy a tím, že vy vlastně absorbuje, kdy ta membrána absorbuje veškerou vlhkost a vlastně ty vrstvy bavlněné nejsou vůbec vlhké, tím pádem, i když téměř procházíte vodou, tak ta membrána nasává jako houba a ta ponožka se nestává mokrou. Pak samozřejmě ta membrána, tím, že ji zmáčknete, tak z ní tu vodu nedostanete, ale je tam ventil, který se dá odšroubovat a vlastně dá se vlastně ta voda vypustit. S tím, že jako každý ví, tak smrad jakoby v ponožkách přichází hlavně s potem a s tekutinami, které jsou v ponožce. To znamená, že veškeré tekutiny, které jsou v ní, absorbuje membrána, tím pádem vlastně pachy v té ponožce jsou jako velice eliminované. Tato ponožka zároveň poskytuje jako vysoký komfort pro jejího nositele, protože jak už kolega řekl, tak nezapáchá a je pohodlná tím, že střebává všechnu vlhkost a zaručuje taky lepší výsledek pak ve sportování a tak, protože ten její nositel vlastně necítí žádné pohodlí. To bys mal mohli ukázat v reklamním spotu. Ty bado, dneska to byl fakt huko. Tak tyhle ponožky už asi vyhazuju. A to byly Umbro. Ty vole, tak to jsem vážně nečekal. Moje fusporky jsou úplně suché. Ty bado. Tak odteď nosím jedině Fusport.